Krásný den. Je 15. února 2022 a přijel mě expres kamion s květinami. Jenomže jsem tady sám. Je 18:00, je tma. No a teď přeložíme zboží na vozíky. Je to vytápěný kamion. No, teď jednotlivý plata navezeme tady, kde máme světlo, už se hožnulo a teď budeme překládat. Tak vidím, že jsou to jahody elány, tamhle vidím kany. Tamhle vidím nějaké plnokvět, tady jsou muškáty. No a to je tak asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat. No a to je další jeden z důvodů, proč hledám zahradníka, který by tady měl k dispozici být a mohl by se tady u mě být zaměstnaný a pracovat. Tak to je všechno a já se těším v Boskovicích. Naschledanou.